tady v Krbičově v kulturním domě. Druhá květnová neděle je tradičně spojena se Dnem matek. Maminky dostávají ke svému svátku nejen kytičky a sladkosti, ale i různá kulturní vystoupení. Dnešnímu Dni matek jsme v Chlebičově připravili takový program, kdy vystoupí žáci základní a mateřské školy. Na vystoupení se podíleli nejen žáci, ale i místní pedagogové. Pod jejich štaktovkou vše vznikalo. Chtěl bych poděkovat jednak těm, co to tady dneska připravili, to znamená to pohoštění, ale hlavně škole, paní učitelkám, že připravili takový krásný program pro naše maminky, které si to určitě zaslouží. O občerstvení se pak postarala obec. A obecní úřad připravil všem maminkám, babičkám takové malé pohoštění, kdy dostanou čerstvé koláče a kávu nebo čaj. Všechny maminky z Chlebičova tak dostali dárek přímo od srdce. Maminkám a babičkám bych popřál, ať na ně děti myslí celý rok, nejenom dneska, a určitě to tak je, protože tu maminku svoji má každý jenom jednu a mají určitě rád. Z Chlebičova Markéta Jeníková.